Letos nás čeká 10. ročník konference Equal Pay Day a teď se tady bavím s Lucí Urválkovou z pojišťovny Unika. A jelikož i velkým tématem letošní konference budou změny a jak to dělat jinak, tak se chci zeptat, jak se se změnami vypořádáváte vy. No, já bych řekla, že změny nechápu jako změny, jako problém, ale chápu jako výzvu, protože v této měnící se době je jedinou konstantou neustálá změna a je potřeba se přizpůsobit a pak člověk může přežít.